školku s integrálem, s integrálovou školku. Tak, přičítá se jednička k exponentu, takže tam máme 3x na pátou, jo, přičtu jedničku, a dole je to samé, co mám v tom vršku, takže pětka, jo. Nahoře je n plus 1 a to vždycky napaříte i dolů. Tak, pak je 8x na prvou, takže přičtu jedničku, tak mám 8x na druhou a lomeno zase dvěmi. Když je konstanta, tak se tam připíše x, jo? Připíše x, takže plus 5 krát x bude a plus ještě konstanta. Na rozdíl od derivací, jo, protože kdybyste tohle zderivovali, to si nepište, ale tohle, když zderivuju, tak mi musí vyjít tohle. Derivace 5x je těch 5. Jo, derivace tady toho by vám měla vyjít, že je 8x, což je, protože to je 4x na druhou, takže jo, je to 8x. Naopak je to. Tak, ještě jeden dáme. Co mu dojdu? Těch srstí to snad budeme. Jako principiálně.